Dobře. Snad máte pravdu a všechno je jenom se. Můžeš si schnout spoušť. A je to někde. Takové. Můj život se tím nezmění zároveň. Ale pro vás budou následky zničující. Ve vaší mysli budou mrtví. A žádný tip, že vás to uvede do stavu permanentní psychologie. Doktor Ešna ti pomůže. Všechny hrabky reality se náhle řídí. Chvíli budete stát před boje povstalců a pak zjistíte, že se kouhetnul důvěrný přítel. Budete mít tisíciny mimozemských civilizací. A jak jste žádal, ale zpátky na zemi budete jako polobotomíky. Tak se spamatujte davu a odlažte postrání. Dobře, teď si to pilulku vložte dovnitř. Spolkněte. Slyšíš, miláčku? Ty to přijde, piče.